Co se vám děje? Někde venku je pacient nula, který je nositelem nakažlivého viru. Vaším úkolem bude najít ho. Co je cvičení a co už ne? Ochodňáky jsou přirozený epicentra nákaz. Co by si jako představovala, že bych měl udělat? Nechat ten případ bejt. To nemůžu. Vy dva jste se nás rozhodli zlikvidovat. Mám tady někde já, no? Čeho je zoufalý člověk schopen? Co se stalo? Zřejmě šlo o sebevražedný pokus. Mašina svědomí! Vítězství máme na dosah. Co ještě uvidí? První mise. Chcete nějak o tom mluvit? Premiérový díl ve středu večer na Primě.